Dovolte mi, abych přivítal vzácné hosty, paní Saitovou ještě nemáme, ale já bych to přece jenom možná odstartoval, dlouho nestrácíme čas, vysvětlím vám průběh, o co tady dneska, asi všichni tušíte, jde o to, abychom se dozvěděli, jak se politické strany dívají na ochranu životního prostředí, co plánují do budoucna, jaké jsou jejich postoje. To je smysl toho dneška. Poprosili jsme panelisty, aby každý krátce během 5 minut představil ekologický program své strany, pak pro ně máme připraveny otázky, všichni budou mít stejné otázky, poprosíme o krátké stručné odpovědi. I tak nám to zabere dost času, protože, jak vidíte, máme to opravdu hodně. No a potom nastane čas pro vaše dotazy. Moje prosba je taková, máme všichni samozřejmě stanoviska, máme na všechno názory, ale to teďka není až tak úplně důležitý. Dneska je důležité to, že máme možnost se ptát. Takže já vás prosím, osobní stanoviska není nutno tady sdělovat, je dobré se ptát, ptát se konkrétně a tak, jak budu po panelistech chtít, aby se vyjadřovali jasně, stručně, srozumitelně, stejně tak bych byl velice rád, aby zněly ty dotazy, protože aby ta debata měla nějaký smysl. Tak dovolte mi, abych představil hosty za ČSSD, pan Petr Šigelek, environmentální poradce. Paní Jitku Saitovou ještě nemáme, ale máme tady paní Marii Věčíkovou, poslankyně za KSČM a stínová ministryně KSČM pro rezort životního prostředí. Za ODS pan Filip Humplík, předseda pražské organizace. Paní Dana Valcerová za Piráty, garantka programu pro životní prostředí. Za STAN je tady pan Jan Farský, poslanec a lídr kandidátky STAN v Praze. Jakub Hruška za TOP 09, člen expertní komise pro životní prostředí TOP 09. Za stranu Zelených pan Petr Putílek, místopředseda strany Zelených. Ještě předtím, než je požádám o odpovědi na otázky, tak bych poprosil Dana Vondrouše, ředitele Zeleného kruhu, o krátkou prezentaci. My se totiž nejdřív podíváme, jak to bylo v minulosti v uplynulém volebním období. Já ti budu muset asi předat mikrofon. Děkuju. Dobré odpoledne. Já jsem měl takovouto prezentaci na volební debatě před minulými volbami a tam jsme více tady mluvili o výsledcích hodnocení ekologických organizací směrem k sněmovně a vládě. To tentokrát odbydu rychleji, protože finální hodnocení ekologické politiky vlády jsme ještě nevydali, máme jenom v polovině volebního období a stejně tak není hotové hodnocení sněmovny, protože třeba teď ještě dneska se hlasuje o klíčovém zákonu a to všechno v tom hodnocení potom najdete. Jenom připomenu z těch hodnocení v polovině volebního období, že při hodnocení ekologických hlasování poslanců lépe než ostatní strany vycházel poslanecký klub TOP 09 a z těch jednotlivců, hodnocení jednotlivců nejlépe vycházel poslanec Robin Beneš z ČSSD. Další podrobnosti najdete na našich stránkách a můžete se na to podívat a vyhledávat si různě hlasování, protože máme historicky zachycená ekologická hlasování od roku 1994 až do teď. Já bych chtěl vaši pozornost upřít spíš dopředu. Budeme tu mluvit o programech, volebních slibech a také o tématech, která nás po volbách čekají. A právě k tomu bych se chtěl, u toho bych se chtěl hluku zastavit. Nedávno Evropská komise dokončila a představila u nás přezkum environmentální politiky vlády České republiky. Ona dělala několik takových přezkumů v rámci evropských zemí a představovala tedy ten
ten český, kde konstatovala, že dobré výsledky má Česká republika při oblasti monitorování přírodních stanovišť, systému třídění obalů, anebo vyzdvihovají aktivní spolupráci v rámci CITES. A naopak ty negativní, za negativní věci označila nakládání s odpady, nízkou úroveň recyklace a vysoké skládkování a také problémy s vykazováním dat. Problémy vidí také v oblasti znečištění ovzduší, zejména dlouhodobém porušování limitů. Problémy má také kvalita vody a to, jak očištění odpadních vod. Víte, že Praha ještě nemá čističku hotovou, to jsme po všech termínech a díky tomu také dostaneme zatace z Unie. A také máme řadě místního hodnoty kvalitu vod ke koupání. A pak také mluvila o nedokončené soustavě Natura 2000 a u toho se vám speciálně zastavím. Mluvila o nedostatečné účasti veřejnosti na rozhodování a o problémech s veřejné správě. Můžu popustit. Já se u toho posledního bodu zastavím, protože ze strany ekologických organizací je asi považován za nejvážnější a zároveň souvisí s dlouhodobým problémem České republiky. Jednak jde o úroveň státní správy a jednak o účast veřejnosti na rozhodování. K tomu druhému víte, že parlament nedávno poměrně vyřadil z rozhodování o většině staveb, více než 90% staveb vyřadil občanské spolky a následně měl možnost tuhle chybu z našeho pohledu napravit při novelizaci právě zákona o EIA, který předkládalo Ministerstvo životního prostředí a který, o kterém se dnes hlasuje ve sněmovně. A to se nepodařilo. Naopak ta novela i ještě dále rozšířila množství záměrů, kde se veřejnost vyjadřovat nebude už smět. Tady k tomu patří ještě jedna související věc a to je, že stát dlouhodobě slibuje u velmi vážného problému a to hledání, jak naložit s vyhořeným jaderným palivem. Slibuje obcím, že jejich právo při rozhodování o této důležité věci posílí. Slibuje to marně už mnoho let a vláda letos v lednu odmítla schválit zákon, který by toto práva občanům obcím zaručil a nechala to na budoucí vládě. To změnilo hlavně proto, že všichni to tady sedíte a dostanete se třeba do sněmovny a někteří vás do vlády, tak budete před tímhle problémem stát, před tím, že se prostě nepodařilo ten dialog s obcemi dále vést a ten dialog se lehal a tuhle chvíli je v troskách a bude potřeba úplně nový začátek pro hodně úložiště. A pak zmíním ještě jednu věc a to je v téhle souvislosti a to je přístup státní správy k téhle problematice. Jednak rozhodování a jednak účasti veřejnosti. Víte, že nový stavební zákon, který se dlouho připravoval a sliboval být takovou novou koncepcí, novým koncepčním přístupem, jednodušším, efektivnějším, takže tenhle ten záměr se nepovedl a opět příslušná ministryně konstatovala, že tohle bude na příští vládě, vyřeší se to příště, teď se to prostě nepovedlo a zase to bude čekat na někoho dalšího. Tady ekologické organizace slibují odporu, stejně tak jako podporovali Ministerstvo pro místní rozvoj v záměru zjednodušit rozhodování o stavbách, ale bohužel ten záměr nevyšel, tak budeme postupovat u budoucí vlády a uvidíme, jak to dopadne. A pak jedno téma, které bych rád, aby se tady objevilo, protože se týká hrozně moc lidí a lidé na tohle velmi slyší a velmi se tím zabývají. Vždycky, když se zeptáte někoho na životní prostředí, jak se mu vybaví třídění odpadů. A málo komu dojde, že málo kdo ví,
že my jsme recyklaci odpadu na tom velmi špatně ve srovnání s našimi sousedy. Německém a Rakouskem máme zhruba poloviční míru recyklace odpadu a nové evropské cíle, které se právě schvalují, tak nám nastaví tu laťku právě na tu úroveň toho Německa a Rakouska. A v této oblasti zase vláda se snažila přinést do toho novou koncepci, nový zákon, opět to se lhalo, opět se jí to nepovedlo, nový zákon nemáme, ale máme místo toho nové cíle recyklační, které jsou nižší, než byly ty dosavadní, což ve výsledku znamená, že se vydáváme opačným směrem, než ten zbytek Evropské unie, alespoň pokud je o cíle. Praktické kroky některé směřují dobře, ale ty cíle jsou nastaveny špatně, což v důsledku znamená, že si stejné cíle nastavili logicky kraje, které musí mít také své plány, jak nakládat odpady, a ty chybně nastavené cíle vedou k tomu, že kraje vlastně jako po jediném řešení téhle problematiky uvažují o výstavě nových spaloven, což je problém jako životní prostředí, tak hlavně pro peněženky domácností, protože to nesmírně drahé, a v budoucnu si to musí všichni stavět za své, protože na to nedostanou samozřejmě žádnou dotaci, nebo to není prioritní způsob nakládání na své odpady a podle hierarchie. Takže to jenom na úvod pár témat, které by bylo dobré tady zvednout. Nakonec řeknu, že my jsme ty klíčové otázky, které považujeme za nejdůležitější, zaslali všem politickým stranám, které mají volební potenciál na 2,5% podle průzkumu, a všichni nám také odpověděli, zatím s výjimkou ODS a KDU-ČSL máme odpovědi od všech a budeme je tedy hodnocovat na příští týden, je zveřejníme, takže snad se dozvíme i nějaké konkrétnější věci, než jsou ve volebních programech, ale možná se dovíme už teď tady na základě vašich otázek a na základě odpovědí našich hostů. Děkuji za pozornost. Tady to možná bude na tobě, aby v debatě ty témata, která kdyby náhodou zapadly, tak aby se zvednul a pustil do průběhu. Vážení panelisté, vážení pánové, já hrozně lastím. Tak bude to takhle lepší, ne? Pořád je to hrozný. Tak asi se s tím musíme smířit, že tady pořád bude vzlomit soud. V každém případě vy teďka se budete muset podělit o ty tři mikrofony, co jsou tady. A já vás poprosím o to, co jsem sliboval už na začátku, abyste každý představil, jakým způsobem si vaše strana představuje svoje cíle v oblasti životního prostředí a udržitelného rozvoje. A mikrofon už se chopil pan Petr Petržilek za ČSSD, takže opět poprosím krátce, stručně, jasně, výstižně. Počítali jsme asi nějakých takových 5 minut na začátek. Děkuji. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, především hezké odpoledne tady na krásném jihu Vltavy. Já si dovolím představit volební program, že se to samozřejmě jenom v té jeho ekologické části. A abych je držoval, tak začnu tím, co považujeme za největší úspěch této vlády. Tato vláda schválila strategii udržitelného rozvoje 2030. V současné době se schvaluje implementační dokument, který samozřejmě rozvine tuto strategii. A pokud se ptáte, jaká je záruka, že tato strategie ve všech těch oblastech, které tam jsou rozvinuty, bude naplňována, tak spolu s vámi skepticky odpovídám dost málo, protože je založena jenom na usnesení vlády. Právě proto sociální demokracie chce, aby principy udržitelného rozvoje, ale také právě strategie udržitelného rozvoje byla legislativně zakotvená a byla ex lege závazná. K tomu my přicházíme s návrhem nového zákona o udržitelném rozvoji, který by měl za prvé spojit politiku územního rozvoje právě s tou strategií udržitelného rozvoje, zakotvit její závaznost. Dále chceme řešit problémy, které vystaly s novým stavebním zákonem. Takzvané koncentrované povolování se zdá jako dosti neúčinný nástroj, my chceme na to jít odinu. Chceme spojit především povolovací procesy,
na úrovni legislativy životního prostředí v jednom environmentálním povolování a do toho začlenit územní rozhodování. Tím pádem samozřejmě ústředním orgánem by mělo být ministerstvo životního prostředí. Chceme zřídit správní tribunál, jakožto odvolací orgán, který by zároveň nahradil správní soudnictví, alespoň pokud jde o tu část rozhodování na úrovni krajských soudů. Chceme, aby životní prostředí mělo, vykazovalo prvky právní subjektivity a jeho zájmy potom chránila agentura životního prostředí, která by byla aktivně legitimovaná, agentury životního prostředí, které by byly aktivně legitimovány ve sporných řízení a podání žaloby ve veřejném zájmu. Už tady zmiňovaná účast ruské veřejnosti, jak je dneska zakotvená, jak je samozřejmě nedostatečná, je hlediska implementace ruské úmluvy, je hlediska implementace evropského práva. Proti tomu jsme bojovali, takže předpokládám, že a vždycky jsme byli za účast veřejnosti ve všech povolovacích procesech. Ne z hlediska významu, posledním bodem je velmi důležité vymáhání ekologické újmy, a to formou přímé či náhradní naturální restituce, nejlépe s využitím tzv. Bodového ohodnocení, jak ztrát na jedné straně nebo přínosu v případě té náhradní restituce. Největších problémů v oblasti životního prostředí považujeme vztah vzduší. Já tady uvádím přesné citace z našeho programu. Naši PR-isti samozřejmě používají odborné výrazy, tak to prosím omluvte. Důležité je, že je připravená a schválena střednědobá strategie zlepšování kvality vzduší v České republice a Národní program snižování emisí České republiky. Oba dva dokumenty si kladou za cíl roku 2020. Naplnit všechny hygienické limity, emisní limity, všechny standardy kvality ovzduší, tak jak jsou stanoveny především právem Evropské unie. A to je pro nás samozřejmě velmi velký úkol, protože Česká republika v řadě ukazatelů tedy tyto limity neplní. Za nezbytně nutné považujeme naplnění směrnice 75 roku 2010, která stanoví především limity znečištění vzduchu elektrárnami. Tady nehodláme připustit žádnou výjimku. Pokud je o kotlíkové dotace, míníme v nich pokračovat. Chceme je pouze modifikovat tak, aby byly dostupné i chudým domácnostem a také, aby nebyla podpora na uhelné kotle. Tady jsme proti tomu. Pokud je o rok, do kdy by tyto dotace měly být poskytovány, tak minimálně do roku 2023, protože chceme čerpat jako zdroje na tyto dotace především výnos s uchorováním emisemi skleníkových plynů. Pak máme řadu dalších programů v dopravě, podpora nízkoemisních dopravních prostředků. Prosazujeme veřejnou dopravu zdarma pro studenty a seniory, propojení cyklistické dopravy s veřejnou dopravou, rozvoj vysokorychlostní železnice a podobně. S ovzduším samozřejmě souvisí i problematika energetiky. Tady se volám ten nepříjemný zvuk, to bylo, že bych vás poprosil, abyste se pomalu zblížil zároveň. Tak budu velmi stručný. Pokud jde o náš program, máme v programu zakotven i výstavbu nových centrálních zdrojů vedle obnovitelných zdrojů, ale pod trhu především dovětek, tam, kde to bude efektivní. Takže nyní všechno kolem konec, tady samozřejmě i včera se probíhají vnitřní souboje. Pokud jde o energetické úspory a obnovitelné zdroje energie, tady chceme přijít se systémem ochorování bílými certifikáty, když tak to potom blíže vysvětlím, o co jde. A teď jsme ztráceli jiný čas. S energetikou souvisí klima, pokud jde o mitigační opatření, vždycky jsme byli a jsme pro tzv. Antifosilní zákon, který by měl stanovit mechanizmy snižování emisí skleníkových plynů v průměru 2% ročně.
A pokud jde o adaptační opatření, víte, že byla připravená schválená strategie adaptace, která obsahuje více než 300 opatření, a to je potřeba bezvýhradně naplňovat, včetně zákonného programu Dešťovka. A poslední slej, abych využil svůj čas. Po poslední minutě, které taky souvisí právě s změněnými adaptačními opatřeními, pokud je o zemědělství, považujeme za nezbytné poskytnout přímých dotací, podmínit právě realizací agrojemných opatření, a pokud je o poskytnutí investičních dotací zemědělství, podmiňujeme jejich poskytnutí přechodem na organické nebo precizní hospodaření. Samozřejmě jsme pro maximální omezení zásobů půd a omezení pesticidů, což je velmi důležité. Pokud jde o lesní hospodářství, je pro nás prioritou ve státních lesích zavést hospodaření na úrovni certifikace Forest Stewardship Council. A tady, abyste nám nevyčítali, že jsme to mohli udělat doteďka, my jako sociální demokraté jsme to prosazovali, ministerstvo zemědělství nám doteďka velmi oponovalo, takže to je ten důvod, proč ten systém zavedený není. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že jsem příliš nepřekročil mě vymezený čas a budu se těšit na vaše otázky. Děkuji. Došla paní Jitka Sajtová. Já nevím, jestli necháme vydechnout, nebo jestli rozhodnou, můžeme poprosit o slovo. Hodíme jí do vody? Necháme jí vydechnout. Paní Sajtová, než jsme vás přeskočili, jo? My vám naopak dáme šanci, abyste lapila dech. A poprosím o prezentaci paní Marie Pěčíkovou za KSČM. Já teda ve svém úvodním slově budu asi hodně stručnější než kolega, protože předpokládám, že ke konkrétnostem se dostaneme raději až v průběhu diskuze. A začnu asi trošku jinak, než jsem původně měla v úmyslu, protože se mi tady dostalo do ruky letáček Společnosti pro trvalo udržitelný život. A tady je krásná definice, že základním cílem společnosti je hledání cest směřujících k trvalo udržitelnému rozvoji lidské společnosti. Přibližování se ideálům humanismu a zároveň ideálům harmonie vztahu mezi člověkem a přírodou s cílem zachovat život ve všech jeho formách a chránit přírodu jako celé. Tak to, já nemyslím, slyšíte vzadu. Ano. Jo, dobře. Jo, já já když jsem si tu definici v tom letáčku přečetla, jak jsem si říkala, že je to v podstatě naše definice, tak jak si představujeme udržitelný život asi my v naší straně. A náš program byl opravdu hodně diskutován, co se týče oblasti životního prostředí a udržitelného života, a to opravdu na široké platformě. Myslím si, že jsme spolupracovali i se Zeleným kruhem a s jeho zástupci při sestavování našich nějakých programových cílů, které jsme si vytyčili. A obecně si stejně myslím, aby určitě ty názory z praxe víte, že ochrana životního prostředí a udržitelný rozvoj. Ať se nám to možná teď nezdá tak důležité, se opravdu postupem času stává jedním z klíčových bodů programů všech politických stran, protože životní prostředí je něco, co si musíme udržet, a naše strana tak k tomu přistoupila. Ty diskuze jsme vedli opravdu nad programem velice dlouho, protože musím přiznat sebekriticky, že i v našich řadách jsou kolegové, kteří by radši v zotkách drancovali nerostné bohatství a přírodu, a je to opravdu o tom, že musíte vykomunikovat nějaký kompromis v současné době. Pro nás těmi stěžejními body a pro mě osobně momentálně je ochrana půdy a zemědělského půdního fondu, protože já částečně i jako zemědělec zrovna tohle vidím jako opravdu velice problémovou oblast, takže chceme určitě zpřísnit výkupy pozemků. My už jsme teď návrhem v tomto volebním období přišli. Bohužel nebyla šance na projednání, což mi trošku mrzí od kolegů z koalice, protože i sám pan ministr zemědělství Jurečka hovořil o tom, že se tenhle problém musí řešit. V podstatě to vizi nastínil podobně, jako jsme ji zapsali do toho našeho návrhu.
Každopádně nedošla ani na přetřes a byla zamítnuta vládou, takže nevím, na co tam ministr čekal, protože líbivé řeči jsou hezké, ale skutek utek. Vy všichni víte, že podaná mizí je zastavována, takže je opravdu jedním z hlavních cílů našeho programu v oblasti životního prostředí je právě zabránění záboru zemědělské půdy a obrana a ochrana zemědělské půdy jako takové. Dalším obrovským problémem, kterému se věnujeme v našem volebním programu, je voda a sucho, což určitě spolu souvisí. Ochrana zdrojů pitné vody je pro nás docela hodně zásadní a myslím, že to u nás ani není nic neobvyklého, když přicházíme s tím, že bychom chtěli vrátit zdroje pitné vody do rukou státu, nebo alespoň samospráv, protože řada měst a obcí se potýká s tím, že přeprodali hospodaření s vodou soukromým společnostem a my to vnímáme jako obrovský problém. A opravdu toto je jeden z našich stěžejních cílů, ze stěžejních bodů, vrátit pitnou vodu do rukou státu. S tím samozřejmě souvisí boj se suchem. Pokud se podíváte všichni i dnes z okna, víte, že klima se nám mění, sucho se stává obrovským problémem. Já pocházím ze Zlínského kraje, mám to kousek na jižní Moravu, kde opravdu sucho postihuje obrovské oblasti. A připravit se na to, že ten trend sucha se vám bude zhoršovat, je nutno. To už je asi bez debat, já myslím, že to si tady uvědomujeme úplně všichni, že to není nic, co by někoho překvapovalo, protože pokud nezačneme bojovat se suchem teď, tak nevím, na co budeme ještě čekat. Ministerstvo v tomhle trošku taky zaspalo a tady vidím trošku i problém v tom, že nejsou schopni komunikovat spolu ministerstvo životního prostředí a ministerstvo zemědělství, protože tato oblast se jich týká opravdu obou ve velkých rámcích a ta komunikace v těch návrzích je v podstatě nulová. Nejsou schopni spojit síly a zabrat jedním směrem. Paní Pěčíková, poprosím pomalu už závěru. Já jsem myslela, že budu stručnější, nakonec jsem se rozpovídala, takže se omlouvám. Z těch ostatních bodů určitě velice stručně využití obnovitelných zdrojů energie, myslím si, že to je jasné, musíme směřovat touto cestou, stejně jako ekologicky šetrné přístupy ve výrobě a dopravě, zvýšenou ochranu ovzduší, mluvil o tom kolega, teď to musím souhlasit, myslím, že v tomhle jsme zajedno, takže v našem programu a myslím si, že i v programu ostatních politických stran se v podstatě prolínají stejná témata a já vidím jeden zásadní problém v tom, že každý máme trošku jinačí cestu k tomu cíli. Tak tím bych to zakončila. Děkuji. Děkuju. Prosím vám, Filipa Hudlíka za ODS. Tak dobrý den, dobrý odpoledne, hezký den ještě jednou. Já se přiznám, že asi tady budu nutná mluvit někomu z vás trošku z jiného soudku. Nicméně to, že ochrana přírody není jen doménou zelených, to je asi dneska fakt. Já jsem přesvědčen o tom, že ochrana přírody je konzervativní hodnota, protože zachování přírodního bohatství, to je věc, která je důležitá pro naše děti, pro moje děti, pro vaše děti, pro jejich děti a tak dále. Ten krásný příběh je o tom gruntu, kdy chceme ten sedlák, který byl na začátku, tak se ten grunt předat v tom lepším pořádku do budoucnosti. Nicméně, my žijeme na planetě Zemi a výrazně ji ovlivňujeme. To je fakt, který možná změní nějaká celoplanetární katastrofa, kdy 90% lidí tady vymře, aby se tam někomu dokonce líbilo. Nicméně, já si myslím, že to není správně. To znamená, že my jako ODS jsme v principu proti omezování lidských činností z těch ekologických důvodů. Protože ty náklady naprosto vždycky překračují ty výnosy. Důkazem je pro mě například prostě přidávání biopaliv do motorů, kdy dnes ta řepka je tady, je rotovaná, je to věc, která je problematická i z hlediska životního prostředí. Stále ji dotujeme,
tom dneska to soukromé firmy pochopili, že ty elektromobily jsou naprosto lepší cestou. To znamená... Já budu se snažit křičet a verbu si mikrofon. Děkuju. Tak to jsem právě chtěl. Děkuju. Nicméně je to o tom, že dnes vidíme, že ty soukromé firmy začaly vyrábět elektromobily, posunuli se to dál a dál. A mám trošku pocit, že dnes občas bojujeme boje, které jsou v minulosti. Já si nejsem přesvědčen o tom, že ochrana životního prostředí je nějaký boj. Já si myslím, že to má být varovnickou součást toho, jak se chováme. Opakuju to, že to je konzervativní hodnota. A zatím to tím, že například to, co se dělo se solárními panely, například solární energie, je prostě věc, která je vidět, že po těch letech spíš tomu životnímu prostředí škodí. To znamená, nechme tomu spíše ten volný průběh. Nebojujme, mám pocit, že životní prostředí opravdu programovat nás všech a paradoxně tady budu souhlasit se sežitou se tam kolegyní z politické strany, kde každý tomu má jednou cestu. Děkuju. Děkujeme. Já poprosím paní Danu Balsanovou za Piráty a poprosím taky přece jenom na ten a jdete dopředu, jo? Já mám to jedno, no, přece mám záležení slyšet. Na kameru! Když se stopnu takhle, budu slyšet a vidět? Já jsem Dana Balcarová, chtěla bych vám představit program životního prostředí Pirátské strany. A protože Pirátská strana nebo její program do životního prostředí pro vás zřejmě nový, protože jsme strana, která teda poprvé s velkým potenciálem vstupuje do plání o vstup do poslanecké sněmovny, tak určitě jsme novinka. Začíná slajdem, kde je naše solární loď Sun River, která vlastně je symbolem naší ekologické politiky. Je to čistá ekologie, jsou to nové technologie, je šetrná přírodě, je krásná. A chtěla jsem vás i pozvat, že teďka bude až do neděle kotvit na náplavce pod železničním mostem, takže když přijdete se podívat, můžete se prohlédnout, můžete se úplně pohotavit, takže vás všechny zvu. Teď program životního prostředí vychází z našeho dlouhodobého programu, tím, abyste viděli, všechno máme na webu piráti.cz. Zpracovali jsme programy pro všechny rezorty a je tam, že se za panem Bublíkem je vidět. Životní prostředí, měli jsme takové speciální zadání, že se program musí vejít na A4, což bylo teda velká výzva pro všechny. A my jsme postupovali teda tak, že z programu životního prostředí jsme plno témat přesunuli, že jak jsem slyšela tady kolegy, tak třeba my máme zemědělství, máme půdu, lesy, dopravu máme speciálně v dopravě, energetiku máme v průmyslu a v obchodu, říkám to, protože kdybyste se na to chtěli podívat, tak se můžete teda podívat na ty obsahy jednotlivých programů. Je to opravdu vždycky jenom akčiška, takže to nebude pro vás náročné ani ztráta času velká. Programový bod životního prostředí, které vám představím tu A4, ten komprimovaný tvar, ale současně máme na www.pirátské listy, máme takzvanou druhou vrstvu, kde je vysvětleno, jak těch našich cílů chceme dosáhnout. Přesně je tam aplikace, jakými zákony, jakými opatřeními. Vlastně pro nás bylo zadání, pro nás garanty jednotlivých programových bodů, aby jsme to, co vlastně v tom programu představujeme, aby bylo dosažitelné, anebo aspoň zahájeno a v nějakém procesu dotaženo do nějaké části během těch 4 let volebního období. Naše hlavní motto je šetrně k lidem, šetrně k přírodě. My v našem programu ani jednou nepoužíváme slovo klimatická změna nebo trvale udržitelný rozvoj, ale všechno, co mě máme, se myslím těchto témat dotýká. Také jsem slyšela názor, že všechny programy životního prostředí všech politických stran jsou stejné jako přes kopírák. A vzhledem k tomu, co jsem tady slyšela, si myslím, že to tak je.
ale že vlastně záleží, jak potom ta strana to prosazuje, když je parlament, když je v moci. Teda kromě ODS, abych se omluvila, to je výjimečná, myslím, přístupu. Ten bordel na kolečkách, co máte na vodě, tak to vládku, zkudě se musím. Kolečka to nemám. No, ne, je to lot. Tak, tady vidíte naše hlavní tři bloky. Je to život ve městech a obcích, moderní přístup odpadů, vzduch, voda a podmínky. Podmínky života, pardon. Takže první tézi máme strom je klimatizační jednotka, zkvalitníme systém ochrany zeleně ve městech a prosadíme i mimo národní parky vznik území divoké přírody, která bude udržena lidem. Dneska zrovna jsme podepsali, nevím, jestli jste to zaznamenali, hnutí Doha přišlo s výzvou, která se jmenuje Příroda, myslím, divočina potřebuje váš hlas. Už předtím jsme se jako strana přihlásili k výzvě nebo takzvané petici Zachraňme divočinu. Takže my se vlastně jako takovýhle aktivit účastníme, ať už s nima přijde nějaká politická síla anebo nevládní organizace, když to cítíme jako rozumné, smysluplné, tak se snažíme aktivity jiných podporovat. Posíláme ekologickou dopravu, pěší a cyklistickou dopravu. Já jsem ještě zapomněla říct, že vlastně náš program vzniká ve velkém týmu, nejenom podniků z pirátské strany, ale taky konzultantů. A zrovna, když tady vidím, posílíme pěší dopravu a tamhle vidím Jarmilu Jonovou, tak se musím říct, že ona je naše konzultantka a pro mě velká opora v tom oboru. Co se týká zeleně, tak to jsem zase konzultovala s doktorkou Jelínkovou. Takže máme opravdu experty, odborníky, konzultovali jsme Jiřím Kořilhem z Hnutí Duha, Ventula Záhumenská na územní rozvoje, dokonce na naší kandidáce v Praze. Takže vlastně vycházíme z toho, že i když nemáme odborníky, tak se snažíme konzultovat a oslovit opravdu ty největší kapacity a experty, aby jsme ten program měli kvalitní. Já si jenom omlouvám, ale už musíme pomalu k závěru, protože už máme 5 minut pryč. Dobře, tak já řeknu, zbytek si všechno můžete najít na tom webu, co jsem vám ukazovala. Takže tam máme témata vzduch, voda, podmínky života. Děkuji a pusťte nás na ně. Poprosím o prezentaci pana Jana Farského za STAN. Zapnout. Hezké odpoledne přeji, dobrý den. Já jsem nejen lídrem v Praze, ale zároveň jsem celostátním lídrem starostů, a potěšení jsme dostali do této debaty a na toto setkání pozvání. Správně sedíme vedle sebe tady s kolegou z TOP 09, protože my jsme ten jeden klub, a takže byly zde prezentovány výsledky pro TOP 09, a vlastně o mě hlasují, jak se chovají ekologicky, tak to platí pro starosty. Já musím si vzpomenout na svých 8 let starosty, což nebude dlouhá vzpomínka, ale 8 let jsem starostoval a to, že se k prostředí, které se kolem nás vyskytuje, musíme chovat co možná odpovědně, udržitelně a že ho musíme jednou přidat v lepším stavu, až kterému ho získali, tak mi přijde, že musí být podstatou každého dobrého lídra a každého dobrého starosty a představitele společnosti, protože to přeci musí být ten základní zákon. Nemůžeme to společně, to prostředí je zároveň další palky, které, když jsem starostoval, tak je rozpojenou na to, my jsme se maximálně snažili v třídění odpadu, tak jsme skutečně zavedli od samozřejmě klasických PET flašek, časté trafaky až po bio, když jsme už před 8 lety lidem dokázali rozdávat kompostéry do domácností právě, aby dokázali, aby jsme snížili tu složku odpadu, která je zbytečná, ale to až je pokříčný, že něco takového končí v popelnicích. Jeden z velkých projektů, který jsme neukončili, ale teplouze pořád máme, je to, že když jsme si udělali energetický audit, rozbor toho, jak jsme se mohli chovat ekologičtěji, tak z toho vyšlo, že jsme přímo na území na využití geotermální energie. Do toho projektu jsme s pomocí Akademie věd a
výzkum a grantů z ministerstva životního prostředí nainvestovali na nějaké prostředky, ale pak společnost byla tak rozdělena a zapojili jsme ji participativně k tomu, že jsme vyhlásili referendum a postavili se proti tomu, že obava byla větší než přínosy, které se z toho dovedli představit, ale teplo země zůstává a já myslím si, že jednou ta chvíle jako byly to měřicích nebo třeba v Ústí přijde. Proč to říkám takhle obsáhle? Protože starostové jsou právě o tom, že pochází z těch regionů a ten závazek v zemí nesou už roky a není to něco, s čím by přišli až s programem. A zároveň ten program, který v tuto chvíli představím, tak tím je uvěřitelný a tím samozřejmě je ke splnění. My jsme se v programu soustředili na témata, která, když jsem si přečetl, když jsem si přečetl strategii udržitelného rozvoje, tak v podstatě se kryjeme s těmi kapitolami 2030, jak jsou tam navrženy. Když bych vypíkl na to podstatné, nebo to podstatné, to základní, ke kterému chceme se vrhnout akutně a neodkládat to ani o měsíce, a je voda a půda. To si myslím, že je neskutečný hřích v současné době, že likvidujeme půdu. To je jedna z největších hodnot, kterou tady jsme zdědili a měli bychom předat dál. Stává se v podstatě v mnoha případech jen nosičem hnojiv, která v horních 5-10 cm na tom vyrostou ty energetické plodiny nebo nějaký další, které pak jsou zpeněženy. Obrovská eroze, která tu hodnotu, kterou tady máme a která se tvořila po staletí a tisíciletí spíše, tak jako ve velice rychlém sledu odnáší. A samozřejmě to pak způsobuje i to, že v takové půdě, která nemá nemá takovou strukturu, tak jako riziko toho, že se snižuje hladina spodní vody a povodně bleskové, které se dějí a zároveň bude je odnášena a voda odtéká z České republiky. A to vidí každý, myslím, kdo žije u jakého toku, jak se to spíše poslední dobou zhoršuje, že to kolísání je v hodinách, to, co historicky se nedělo. Takže to jsou, a to zbylé, zaznělo to tady, naštěstí z mého pohledu se v programu většinově shodujeme. A já doufám, že to, co se píše do programu, také bude na finále plněno. Ale tyto dva momenty jsem považoval za vhodné zmínit, protože si myslím, že to je akutní věc, kterou musíme řešit skutečně bezodkladně. Voda a půda je něco, co ztrácíme hrozně rychle a přitom to jsou největší hodnoty České republiky, na kterých stojí a chováme se k ním v současné době tak hrozným způsobem, který nám neodpustí příští generace, jestli rychle ten přístup nezměníme. To ostatní doporučuji náš program. Je to na třech stranách shrnuto a já bych opakoval to, co už tady zaznělo přejmými slovy, je to deklarováno, takže skončím a předám slovo a bude prostor na diskuzi. Děkuji za pozornost. Za TOP 09 jako Hruška. Dobré odpoledne, já bych třeba si by někdo dal. Děkuji. TOP 09 má jedno z osmi centrálních hesel pro tuto kampaň. Heslo Ole pro potraviny, ne pro naftu do nádrže, které s tím způsobem tak jako trochu reflektuje, jako co říkal tady pan kolega, já si myslím, že stav zemědělské krajiny, půdy a zemědělství je pro TOP 09 extrémně klíčový a chce řešit v tom následujícím volebním období jako jednu z hlavních priorit. Já bych tady teda, aby jsme měli nějaký zajímavý obrázky. Tohle je, prosím vás, testování řepky v Evropě, jednotlivé státy Evropy. To nahoře je Česká republika, bezprecedentně největší plochou pěstování řepky. Třeba naši sousedi v Rakousku řep v podstatě nepěstují. Tak jako nevím, proč zrovna my bychom měli plnit své energetické závazky pro obnovitelné zdroje jenom tím, že budeme pěstovat řepku, kukuřici do bioplynek a budeme si tím devastovat naši zemědělskou krajinu, která je skutečně dlouho opomíjí jenom složkou životního prostředí, která je současně důležitá z hlediska environmentálního, ale z hlediska produkčního. Tady ten graf já vám doporučuji si jako zafixovat. Jo. Ten prostě takhle je už 10 let a ať říká, která vláda, prostě co říká, tak je to pořád stejný. No, ministr Jurečka říkal, že to omezí, je to úplně stejný, to se s tím nestalo, že když to je pořád stejně. Samozřejmě 20% orné půdy
dneska slouží pro pěstování energetických plodin, no, 20%. A jeden z důležitých typů v tom je to, že ty energetické plodiny se pěstují velmi neurvale, když to tak řeknu. S velkým množstvím hrojiv, s velkým množstvím pesticidů, herbicidů, prostě jsou práškovány v úzovkách 10x ročně, vznikají velké problémy v podzemních a povrchových vodách, vzniká tam obrovská roze. Čili to je téma, kterému se skutečně chceme věnovat. Tady na lustraci je to hezký, ale takhle by ty pole vypadat neměly. Máme největší rozlohu jednotlivých plánů nebo honů, orné půdy v Evropě. Že jo? Nesmyslná chemizace, já nevím, jestli to na tom obrázku dobře vidět, ale prostě to, co je žlutý, to je podzimní desikace pomocí glyfozátu, která se rozšířila v České republice asi před 5 lety, protože se ukázalo, že to je asi levnější nebo pohodlnější než to pole škoda. Upozorňuji, že to nepoužitelná zátěž pro životní prostředí, že místo toho, že to zvorali, že se prostě postříkají, pak to jenom přejdu brána má znovu sejou. Je to lenost, která se nám všem neuvěřitelně vymstí. A tady se mi to teda nějak vymklo, tohle to původně je obrázek, kde je pole s kukuřicí, ze kterého teče taková vrstva vody, čili ta eroze tam samozřejmě má obrovskou roli, ale to si můžete jenom představovat někde v dolní části posunku. Já bych tady chtěl říct ale ještě jednu věc k prastnímu programu teda TOP 09 a nyní společně i lesů, protože TOPka připravila společně s liberálně ekologickou stranou memorandum o ochraně životního prostředí, které jsme dokončili v neděli a které samozřejmě představíme na tiskové konferenci ve čtvrtek ve sněmovně, když to stihne, ale já myslím, že nic. A tam veškeré ty kapitoly, které už tady nakonec i předřečníci moji říkali, prostě najdete, protože to tohle věc se samozřejmě věnuje všem aspektům životního prostředí. A otázky, které tady budou vyřčeny, budou nějaké otázky položeny, já si myslím, že v tom memorandu, které poměrně rozsáhlé, je na ně jasná odpověď. Bych měl říct ještě nějaké dvě konkrétní věci, abych teda jenom ukazoval memorandum, které teda bude. Tady nebylo tolik zmíněno, proběhla tady ta Natura 2000 a ta ochrana přírody. My si myslíme, že samozřejmě Česká republika by měla víc chránit vzácnou přírodu a tu, kterou ještě má v nějakém slušném stavu a domníváme se, že bychom v souladu s trendy v západní Evropě měli víc území dedikovat divočině, to znamená spontánnímu vývoji. V současné době je to asi 0,5% území České republiky a chtěli bychom cíl 2-3%. Jak to má například stanovené Německo. Je to určitě možné, jenom otázka prostě překonat jistou psychickou bariéru, protože spousta lidí to prostě nerad vidí nějakou divočinu. A další konkrétní věc, kterou bych chtěl zmínit, je dekarbonizace ekonomiky, protože udržitelný rozvoj se neobejde bez toho, aby jsme přestali pálit fosilní zdroje, což má samozřejmě hluboké konsekvence ke změně klimatu a všem těmto věcem. A je nutno si uvědomit, že třeba již ČES sám od sebe v uvozovkách řekl, že roku 2035 staví 2/3 z těch uhelných elektráren. Že automobilka Škoda jasně řekla, že půjde cestou výroby elektromobilů, to znamená, že je tady nastoupená cesta, které se sám hlásí ten průmysl. A že jako je velká škoda ho politicky ve skutečnosti brzdí. Čili dekarbonizace ekonomiky, to je velké téma, které TOPka samozřejmě bude podporovat. Děkuji za pozornost. Poprosím pana Kutílka, za stranu zelených. Vy chcete na samou mikrofon? Tak. Děkuji, já se učím. Haló, děkuji za můj mikrofon, protože jsem byl informován, že abecedně jsem se vešel někam za tím sloupem. Děkuji za pozvání zelenému služit. A za úvodní slovo Danu Modrošovi. A kolegům díky za jejich prezentace, já bych řekl, že jsem potěšen tím, že se tu shodneme, že většinou ty programy dnes politických stran už obsahují nějakou reflexi potřeby udržitelného rozvoje. Formulátem bych možná řekl, že jsem rád, že se ostatní strany naučily od zelených opisovat v tomhle, ale rád bych vás ujistil, že zelení dostávají tu stranu, která skutečně má udržitelný rozvoj, udržitelný život jako klíčový cíl našeho programu. Jsme v letošním roce přijali jednak nový dlouhodobý program, samozřejmě velmi podrobný program volební. A tady najdete ještě na webu www.zelený.cz/program. Z těch zhruba 20 priorit, které tam najdete, se týkají všech
oblastí, všech oblastí politiky a společnosti bych v té environmentální oblasti konkrétně jmenoval to, že chceme začít skutečně s ekologickou reformou, to znamená, že byl princip, kdo znečišťuje a platí, promítnout důsledky rovnoměrné politiky naší země, tak aby například emise CO2, ale i emise dalších škod lidem byly důsledně zdaněny a aby tyto dané prostředky mohly být přesně rovnány do podpory obnovitelných zdrojů a dalších udržitelných technologií. Jsme proto, že to asi shodneme se s ČSSD, jsme pro přijetí antifosilního zákona, který by základním způsobem zarámoval nutnost snižovat emise CO2 a přechod na dekarbonizovanou ekonomiku, to znamená, že je schopná lidem. Poznamená bych možná, že tato vláda možná odčem uspěla třeba v tom, jakým způsobem znát ekonomický růst, ale řekl bych, že zároveň udělala několik kroků, zejména v posledním zhruba roce, které podle našeho názoru celkem nesmyslným způsobem útočí na jednak občanská práva, která se týkají účastí veřejnosti v povolovacích řízeních, ta novela stavebního zákona, ta novela zákona o EIA, do toho případu jiné pozorní jsme byli, se nám možná iniciovala tu ústavní stížnost, protože jsme naši senátoři, jak zmiňoval pan Ondrouš, naši senátoři vystupovali a hlasovali proti těm novelám, tak jsme iniciovali tu ústavní stížnost, kterou jsem získal podporu 17 senátorů napříč strany. Nevím, jestli mi to funguje. No, já vás slyším, ale slyšíte vzadu, já mám pocit, že to přestalo fungovat. Já se možná počím, co to bylo. Tak. To je lepší. Oho. Přestalo všechno fungovat. Děkuju. Takže já bych jenom shrnul tady. Takže my si myslíme, že ty kroky, které tato vláda udělala, které se týkají jinak toho omezení občanských práv při... To je trochu moc. Takhle je to lepší. Ty kroky, které se týkají omezení občanských práv v vlastních řízeních, nebo prolomení limitů těžby byly vlastně asi největším pokusem o zvrat v ochraně přírody od roku 1989, my jsme určitě velmi kritičtí a pokud bychom měli možnost účastnit se příští vlády České republiky, tak bychom rozhodně pracovali na tom, aby například limity těžby na dolu Bílina byly byly potvrzeny těžby na dolu ČSA, aby byla revokována to usnesení o prolomení limitu těžby na Malbílena. Pracovali bychom na tom, pokud ta ústavní stížnost neuspěje, či každopádně bychom ještě pracovali dál na podporování, na podpoře zapojení veřejnosti do těch rozhodovacích procesů. To je myslím asi na úvod všechno a těším se na diskusi. Přece na paní Sajtovou bych poprosil to stejné vyjádření jako všichni ostatní a doufám, že vám něco bude fungovat tady. Halo. Prezentace už si běžíš na máma. A ovladač a smáta dlouhý. Kému ovladač mám já? Takže ještě jednou vás všechny pěkně zdravím odpoledne. Já jsem, omlouvám se, že jsem přišla později, ale vlastně byla jsem zpravodajem na Senát za zákon EIA. On nešťastný zákon EIA, který, jak víte, tak jsem bojovala o to, aby se úplně zamítl, protože máme vlastně tuto chybu 30% těch všech posuzovaných záměrů, posuzovaných nebude. Pan minister Brabec se chlubil, že jich bude asi 1500, které vypadnou,
ročně, které nebudou posuzovány. Zkrátily se procesy, takže já jsem senátu navrhovala zamítnout. Podpořil mě můj klub, tedy KDU-ČSL a z části také starostové. Bohužel nebylo to průchozí, takže není to radostné, my jsme se na to akorát tedy se podařilo opravit některé nedostatky, chyby, které v základě vysloveně byly. Takže proto jsem přišla později a říkám, není to radostné, stejně jako dobře víte, že stavební zákon byl tedy, kde jsem byla zpravodajem, velkým bojem o to, aby tedy byla možnost účasti veřejnosti, aby se vlastně neomezilo vůbec tedy právo nejenom veřejnosti a nevládních organizací, ale všech účastníků řízení vstoupit do procesu, pokud tam budou chybné závazné stanoviska. Dobře víte, že ve sněmovně senátní návrh, který tyto věci vrací zpátky do zákona, podpořil jenom klub KDU ČSL. Takže to je jenom na úvod, že opravdu ten boj vedeme a není to snadné, věřte, že je to opravdu situace velmi, velmi složitá a velmi těžká. Já tedy musím říct, že když jsem sem tedy byla pozvaná, za to samozřejmě velice děkuji, tak jsem přemýšlela, že za ty 3 minuty jak to všechno stihnu, co v tom programu máme, tak já jsem já bych začala tím, že je to také překvapivé sdělení, ale přesto politika KDU-ČSL začíná u člověka. A pozor, my chápeme člověka jako součást země, součást přírody. A pokud ji nebudeme chránit pro sebe, pro budoucnost, pokud nebudeme mít zodpovědně zdravou zemi, tak poškodíme prostě nejenom tu zemi, ale samozřejmě i sami sebe. A to je potřeba těm lidem říct, protože v současné době ekologie jako taková, věřte, že je najednou upozaděna ochrana životního prostředí, jako kdyby byla v pozadí těch všech plánů, těch 5 letech, které znovu máme a které teď brojíme, aby jsme tedy hlavně stavět, zkrátit EU, omezit EU, zkrátit stavební řízení, omezit účast veřejnosti. Takže já prostě říkám, ne, my musíme získat tu veřejnost pro to, aby věděla, že ministerstvo životního prostředí, a tady říkám záměrně, ministerstvo životního prostředí, je tu především pro ně, proto, aby měli kvalitní život. Já jenom poprosím, teďka mluví panelisti a diskuzi, že bychom nechali potom, protože když budeme mluvit všichni najednou, tak se nedomluvíme. Pardon. Takže já bych chtěla říct, že KDU-ČSL je tedy stranou, která je proevropská strana a jejím cílem je zvýšit standard životní úrovně a posílit bezpečnost. To jsou principy, které má Evropská unie vytyčené. Největším bezpečnostním rizikem patří bezesporu klimatické změny. Byť někdo to nechce používat, já si myslím, že jsou jasné, že jsou zjevné. Co je potřeba? Je potřeba ekologizace veškeré dopravy, infrastruktury, průmyslu, 4. průmyslová revoluce. A to je to, co potřebujeme pro snížení emisí skleníkových plynů, ale nejenom celkové zátěže životního prostředí. Někdo tady přivinul, řekl, že to ty firmy dělají už sami od sebe. No tak oni to dělají, protože my jsme to říkali už před 10, 15, 20 lety a vlastně ta ekologická politika, kterou jsme posazovali, tak skutečně se stala součást. Nicméně neznamená to, že tu nemá být ten, kdo tyto věci sleduje, hlídá, to znamená ministerstvo životního prostředí, které má plnit tu svoji roli. A já si myslím, že i plní v současné době samozřejmě těmi krásnými podnikovými dotacemi, které jsou teda jenom pro 5 000 lidí a které vypadají hrozně hezky. A protože máme teda dešťové srážky, které samozřejmě máme tedy nějakým způsobem řešit, aby jsme zasakovali, udrželi vodu v krajině. Ale to je jenom zase nepatrné procento té srážkové vody a že ta opatření musí být zcela jiná, zcela zásadní. Máme připraveny programy na hospodaření s vodou, krajině a ochrany a bezpečnosti před záplavami a suchem. Jejich realizací chceme zejména urychlit. A to si myslím, že ochrana, tak jak už tady někdo řekl, prioritou je voda a povrch. To byla otázka, která byla tedy stanovena v tom, co tedy tady dneska má být řečeno. Voda jako základ života, půda, tak jak už o tom hovořili. Zvýšení standardu životní úrovně. Ano, ten je chápán zatím pouze ekonomicky. Ale vidíme, je tady, že součástí
je právě z hlediska udržitelného rozvoje zlepšení kvality prostředí, které ovlivňuje naše zdraví. Ovzduší bezškodlivé, to chceme. Samozřejmě to podpora, zelená úspora, jsou to podpory všem těm věcem, které dneska podporovány jsou, ale je to potřeba také zvýšení dozorové činnosti vůči průmyslovým firmám. Já bych řekla, že s tím to by bylo na další povídání, si to trošku hraju a věřte, že ta kontrola fakticky neexistuje. Pani Sečma, já vás už jenom poprosím, pojďme k závěru, už přece jsme překročili ten limit. Ano, snížení hlukové zátěže. Ochrana spotřebitele, to znamená kvalitní potraviny, ochrana před rizikovými chemickými látkami. A tedy znovu říkám, ještě ten úbytek zemědělské půdy nepřipustíme, budeme se o tom možná ještě dávat. Zvýšíme dozor nad nakládání s nebezpečnými odpady a podpoříme skutečné využívání separovaného komunálního odpadu, a to znamená obnovu hospodářství a samozřejmě účast veřejnosti. Děkuju. Já taky děkuju. Dámy a pánové, máme za sebou první část, nám trvala hodinku. Já bych navrhoval teďka ještě položit panelistům otázky. Možná, prý to není zvykem tady ve zkoušce, ale že máte 3 hodiny v kuse, já bych pak přece možná navrhoval pauzičku na vyčurání, na otevření okna, ale teďka pojďme na to, že položíme panelistům otázky. Byl tady požadavek, by to bylo pořád stejné pořadí. No tak... Máme tady 3 otázky, pokusím se maximálně zestručnit a začal pan Petržílek, tak zkusíme z druhé strany od pana Kutílka. A ta otázka, kdybych ji co nejvíc zkrátil. Už jste tady Dan Vondra už mluvil o tom, jak nejsou vůbec šťastné limity škodlivým v ovzduší, jak jsou překračovány. Pardon, děje se něco? Jo, dobře. Neustále překračujeme zákonné limity škodlivin v ovzduší, nízký stupeň recyklace odpadů s pomalým doplňováním sítě Natura 2000 podle příslušné směrnice. A otázka zní, kde vidí vaše strana hlavní příčiny a jakým způsobem chce špatnou situaci změnit. A tady jsou to přesně ty 3 minuty, jak říkala paní Sajtlová. Když budou 2, budu ještě radši krátce, stručně, výstižně. Děkuju. Tak, děkuju, pokusím se být slušný. Slyšíme se tohle? Slyšíme se výborně. Skvěle. Tak, já bych řekl za zelené, že my vidíme obecně teda v tom přístupu do státní vlády problém právě v tom, že jako jednoznačně přednostnila ten ekonomický rozvoj na úkor dalších dimenzí rozvoje společnosti a na úkor udržitelnosti. A my vlastně, ačkoliv jsme tady slyšeli vystoupit několika zástupců dvou vládních stran, ano, které má ministra životního prostředí, se nás bohužel čas nenašlo, tak z toho to znělo, jako by vlastně se všechno mělo dobře, jsme jenom tak jako není. Já jsem to naznačil už trochu tím úvodním vystoupením. Každopádně tam, kde vidíme my ty problémy největší, tak je to jednak růst vlastně energetické náročnosti, zejména v dopravě. To je věc, která se vyžaduje řešení, to, že klesá poněkud, a to mám že nazvou pořád velmi pomalu, energetická náročnost průmyslu, to je další dimenze. A způsob, jakým my si myslíme, že by to tyto věci potřeba řešit, to jsem zmínil v úvodu, tak zelený podporový, vlastně když jsme v prvníně se kdo nás razil stavbu vysokorychlostních tratí, jsme rádi, že by to na to věci obsali z toho všechny strany. Vedle toho ovšem je potřeba v té oblasti dopravy klást důraz nejenom na tu stavbu těch vrtek, ale také na podporování příměstské dopravy, integrovaných dopravních systémů, což je věc, která nám umožní právě toho největšího znečišťovatele v oblasti dopravy, to znamená individuální tunelovou dopravu přesunout jiným směrem. Pokud se nám povede postavit v řádu 10 až 12 let, což si myslíme, že je reálné, vysokorychlostní trať mezi Prahou a Brnem, tak tím se potom uvolní velké kapacity příměstské dopravy v okolí zejména Prahy a Brna a bude moci dojít spolu, řekněme, s podporou těch individuálních dopravních systémů, může dojít k tomu, aby se přesunula podstatná část individuální dopravy automobilové na železnici. Samozřejmě podporujeme
kotlíkové dotace, ale v upravené podobě jsme budeme prosazovat to, aby tyto dotace byly přesměrovány na kombinace systémů, které využívají OZE, to znamená pokud možno kombinace střežních fotovoltaických systémů a kotlů na biomasu. To se znamená, že jsou ještě čas. Máte pár vteřin. Tak necháme na všichni zkusit. Dobře, děkuji. Poprosím pana Jakuba Hrušku. Otázka stejná, hlavní příčiny a jak to chcete změnit? Já si myslím, že hlavní příčinou většiny těch věcí, které jste tam jmenovali, zastarala struktura průmyslu. Že to je prostě průmysl minulý doby. A že tam se pak nelze samozřejmě tomu znečištění ovzduší vyhnout. Já bych teda chtěl říct jednu věc, že nechci jako říkat, že to je v pořádku, ale já si myslím, že ten stav toho ovzduší dnes je mnohem, mnohem lepší, než byl třeba v roce 90, to všichni víme. Ale vtip je v tom, že tenkrát se spousta těch škodlivin vůbec neměřilo. Takže prostě nevíme, že tenkrát tomu ovzduší byly taky. Jo? To bych chtěl podotknout. Ale jinak samozřejmě to je ono. Je to ta zastaralá struktura průmyslu, protože průmysl jako založený na výrobě aut, na metalurgickém průmyslu na Ostravsku, tak jako je to problém, který je prakticky neřešitelný technickými prostředkama. Musíme prostě změnit tu strukturu průmyslu. Na průmysl s vysokou přidanou hodnotou, na průmysl, který bude technologicky vyspělý, který bude produkovat prostě ne pouze auta a oce. Vy jste tam mluvil ještě o té natuře. Recyklaci a... Recyklace, tam je to podle mě otázka nastavení těch podmínek. Prostě ta recyklace musí být taková recyklace. Hospodaření s odpadem prostě musí podporovat tu vysokou míru recyklace, ne těch 35%, co máme dneska. Další věc, vy jste mluvil o té natuře, protože já chci mluvit o té natuře. Já si myslím, že co se týče natury, tak tam je to takový psychologický problém, že prostě spousta lidí si myslí, že už ty přírody chráníme dost, takže to jako stačilo, a že jako chraňte si tu přírodu někde jinde, ale ne tady. Jo, že jako prostě nechtějí lidi mít chráněná území, řekl bych tak jako v podstatě iracionálně. Jo, že to není žádný argument, kromě toho, že třeba zemědělci řeknou, oni a pak přikazují, jak to máme hospodařit. No to oni přikazují, současně jim to bohatě dotujou. Jo, takže jako řekl bych, že tam je ten problém jako opravdu takovejhle, tam je ten problém psychologicko-politický a já si myslím, že místa, kde by se natura měla vyhlásit, prostě by jsme vyhlásit jako měli za každou cenu. Já děkuju. Tak poprosím pana Farského za stan. Děkuji za slovo. Já mám celku rád debaty, kde je všechno řečeno a nejdeme do konfliktu, ale já nepovažuji za nutný teď jako práci z času. Pro mě je to věc dvou priorit, které myslím, že jsou v této oblasti, na které si třeba upnout. Ale zazněli jinými slovy průmysl. Máme nesmírně energeticky náročný malé montovny. Stáváme se třeba kladištěm i kvůli tomu, že je tady jako bídná doprava a tím pádem je to potřeba budovat na více místech. Průmysl v budoucnosti je a Česká republika na to má úplně specifické a skvělé vlastnosti průmysl datových, big data, jako zpracovávat informace, to je surovina, která je nevyčerpatelná, která naopak použitím jako funguje a dá se to dělat jako na druhý konec světa, než byste se museli čtom přenášet. A otázka je samozřejmě infrastruktury a to je dopravy, jak té virtuální nebo té datové, tak dopravy. Hromadná doprava je pořád na tom hodně špatně. Prahu máme napojenou způsobem, který je ostudný v rámci celé Evropy. Podívejte se, jak funguje dopravní napojení v ostatních zemí. A do Prahy doleze třeba, já jsem původem ze Semil z Libereckého kraje, to jezdí přibližně stejně rychle, jako když tu železnici stavěli před 150 lety. Jsou to 3-4 hodiny, to není alternativa volně po silnici a doby v tomhle neodpracujeme si a tak se nepohneme dál, protože lidi asi nedonutíme, protože ekonomicky se vám tak dobře si to můžou lidé dovolit, tak z toho důvodu taky složité někoho předat. Z toho pohledu bych jenom vypíchnul tato témata, že jestli jsem jako jít do průmyslu, vyšší přidanou hodnotou a zároveň ne tak energeticky náročné, aby to nebyly montovny, kde přidanou hodnotu za násbírání a podívat se maximálně veřejné dopravy tak, aby se podařili i přesunout na internu spojení Praha Brno, ale to je další metropole České republice, aby to spojení přesunout. Děkuji, poprosím paní Danu Valcarovou za Piráty.
zápasila s mikrofonem, tak... Já vám to zvedu, mluvte klidně, ztrácíte čas. Tak Piráti vidí problém, co se týká znečištění ovzduší, hlavně v tom, že dosud nebyl přijat antifosilní zákon a stále jsme orientovaní na spalování fosilních paliv, což u nás vlastně tvoří asi 80% paliv tohoto typu a to v důsledku tvoří 95% znečištění ovzduší. Takže my vidíme vlastně problém v omezování zastaralých tepelných elektráren, co se týká jaderné energetiky, kterou podporujeme, tak to znamená spíš předpokládáme, že v budoucnu dojde k inovaci technologií k takzvanému uzavřenému cyklu. Potom další řešení vidíme, když už teda to znečištění, znečištěné ovzduší máme, tak třeba je důležité, aby byly opravdu bylo reagováno, když vznikne nějaká extrémní smogová situace, aby na to prostě města reagovaly, aby měly regulační řády, kdy budou prostě zvláště v těch městech, kde opravdu ta smogová situace je během roku opakovaná, aby se opravdu regulovala hlavně doprava teda. Potom v krajích nebo v lokalitách, kde je trvale zhoršené ovzduší, jako je třeba Moravskoslezský kraj, tak tam vidíme jako řešení, že by se tam opět vyhlásila speciální zóna, kde by byly znovu revidovaný třeba IPPC, byly by tam zaváděny pouze výroby, které budou mít speciálně čistou technologii, bude na to dbán speciální dohled, aby se tam ta situace nezhoršovala, protože většina České republiky už je na tom opravdu lépe, co se týká znečištění ovzduší, kromě teda měst v zimních obdobích, ale prostě to Ostravsko je na tom pořád pekelně. Co se týká odpadů, tak tam vidíme problém v tom, že třeba my v tuto chvíli recyklujeme asi 36% a závazek do roku 2020 je 38%, což není vůbec motivační a naopak se teda nahrává skládkovým a spalovacím lobby a tam vidíme velký problém, že vlastně nikdo není motivovaný, ani kraje nejsou motivované. Přitom jako Češi docela dobře ten odpad třídí, myslím, že jsme v tom evropská špička, jako myslím teďka domácnosti, takže je na co navazovat. Vlastně speciálně v té oblasti je vlastně docela dobře, byly osvětové programy, které byly účinné a mohli bychom v tom pokračovat, ale v tom opatření nebo v tom, co teďka udělal ministr Brabec, opravdu to teda zasek různým způsobem. A co se týká Natura 2000, tak tam teda nemám úplně přímou zkušenost, ale konzultovala jsem to a podle názoru lidí, kteří v té oblasti pracují, vidí teda hlavní problém v odměňování pracovníků, že v té oblasti prostě je problém mít odborníky, protože jsou tam tak malé peníze, že tam to pracují srdcaři nebo prostě úředníci, takže je tam problém potom vlastně velké prodlevy a taková jakoby malá vůle něco prosazovat a dál rozšiřovat teda tu síť Natura 2000. Děkuji. Tak já děkuji paní Balcánové a poprosím pana Filipa Ludvíka za ODS. Jasně. Musím neschodit žádnou jmenovku ani nic jiného, zase děkuji. Já jsem začátku musím omluvit, já budu muset ve 3:15 utíct, tak kdyby nám to bylo později, tak jenom, že se omlouvám dopředu. Nicméně, já budu hlavně za Prahu. V Praze je největším problém pochopitelně doprava. A věci jako snaha měnit strukturu průmyslu, což tady říkal kolega, mám pocit, že prostě na to politika nikdy a žádný politik nikdy nebude. To si řekněme rovnou, představa, že jako politik říká někomu, změníte strukturu průmyslu, předělejme to tady a nedodávejme do Německa, vyrábějme něco jiného, je prostě absurdní. To znamená, že pro nás je prioritou okruh, dokončení okruhu jak vnitřního, tak vnějšího. My říkáme, dokončeme to i bez dotací z EU, a to neříkám proto, že by jsme byli nějak zásadně proti EU, ale z toho důvodu, že ty peníze, které tam jsou, což je zhruba nějakých 15 miliard, tak to nejsou tak velké peníze, aby jsme si je mohli dovolit, vládu v současné chvíli Praha nebyla schopná 3 miliardy investovat rozhodně do 5 let, je to úplně v pořádku. Pochopitelně s tím souvisí to, že když jsou okruhy, tak neprojíždějí ty kamiony městem, neprojíždějí ty auta městem, oblíbené takzvané park and ride parkoviště, poslední vznikly za vlády ODS,
dobudovat další, aby lidi nemuseli jezdit prostě do centra a pochopitelně podporovat elektromobily, co myslím, že je zásadní věc, protože lidi budou jezdit autama dál, vybrat řešení, které tam je, v souvislosti s atomovou energií a pochopitelně podívat se na opravdu podnik. Protože MHD, pokud bude fungovat takovým způsobem, jako funguje do dneška, to znamená, je to černá díra na peníze, dopravní podnik, mimochodem každý rok stojí o zhruba 30 miliardy více než ten předchozí. Poliká dneska zhruba třetinu městského rozpočtu. Pokud na tady to se nepodíváme nějakým způsobem, i z hlediska Prahy, tak nám za zhruba 3 roky, 4 roky dopravní podnik a městská hromada dopravy se žere veškeré peníze, které jsme měli na to. Na parkování, na trávníky, na ekologii, na parky a tak dále. To znamená, náš největší problém vidíme, že to je doprava a řešením je co nejrychlejší dokončení okruhu, jak vnitřního, tak vnějšího. Děkuji. Takže to bylo vlastně ovzduší, naturu nebudeme řešit ani recyklaci. Dobře, poprosím paní Marii Pěnčíkovou za KSČM. Tak, já teďka budu trošku opakovat kolegy, kteří už hovořili přede mnou. My pořád považujeme za velký problém to, že naše dosavadní energetická i materiálová náročnost je opravdu podstatně vyšší než ve vyspělých státech. Takže bychom taky doporučovali cestou snižování energetické náročnosti, s tím související zvýšení podílu obnovitelných zdrojů, podporu veřejné dopravy a podobnými kroky, mluvili o tom kolega Farský přede mnou. Co se týče recyklace, tady si asi nemůžu trošku nelíknout, ale škoda, že tady není kolega z hnutí ANO. Míra recyklace, tak jak je nastavena momentálně, je opravdu nemotivující, je nastavena nízko a mě hrozně mrzí, že pan ministr Brabec, který 4 roky sedí na rezortu životního prostředí, nesebral tu odvahu a nepředložil nový zákon o odpadech, protože 4 roky nám ho sliboval, 4 roky o něm mluvil, neustále nám nějakou vizi na výborech předkládal a jak už jsem říkal, jednou skutek utek. Takže pokud nezměníme, a to je naše priorita, nová zákona o odpadech, můžeme se tady bavit o recyklaci, jak chceme, ale nemáme jak motivovat do budoucna. Na to opravdu jenom velice stručně, asi souhlasím s kolegyní Balcarovou od Pirátů, tam je trošku problém s tou personální obsazeností, ale mě to teďka evokuje trošku úplně jinak z té druhé strany. Co tady ještě nebylo zmíněno, a já bych jenom velice stručně, si myslím, že musíme trošku zlomit i to myšlení těch lidí. Jo, my pořád řešíme tu stránku, tu politickou, tu legislativní, ale podívejme se na to z té druhé strany. Měli bychom začít opravdu učit lidi myslet ekologicky. Děkuji. Tak poprosím paní Seitlovou. Ano, děkuji. Tak, já si to takhle vytáhnu. Takže velice, velice stručně, já řeknu první ovzduší. Podle tedy toho, co máme, tak samozřejmě to veřejná doprava, já to řeknu naprosto konkrétně, nejenom tedy budování rychlostních drah a posílení rekonstrukce revitalizačních, tedy revitalizace tratí, ale také chceme vystavět a budovat nové terminály, které by mohly být překlad toho materiálu, to znamená, to je to, co nám hlavně chybí a také chceme, aby nejenom osobní, ale i nákladní doprava se dostala na železnici. A tam je třeba zefektivní fungování úřadu pro přístup k dopravní infrastruktuře. Ten zatím podle našeho názoru nefunguje dobře. Chceme také, aby ta doprava byla přivětivá pro lidi. To znamená, vemte si železnice a teď to nádraží, jak to vypadá. Opravdu často nejenom v Praze, jako v těch 30. letech, ale tam to vypadalo nově, teď je to všechno staré, špinavé, nekomfortní. My potřebujeme, aby pro ty lidi ta doprava byla taková, že si ji vyberou a že pro ně bude zajímavá. Takže těch opatření tam máme více, samozřejmě chceme, aby se tedy zvýhodnila ekologická vozidla na poplacích. No a hodně se mluví tedy o cyklistické dopravě. Já musím říct, že se o tom hodně mluví, samozřejmě mezi obcemi, pro turistiku se udělalo hodně, ale podívejte se do Holandska, podívejte se do jiných západních zemí, v té městské infrastruktuře zatím jsme opravdu popelkou. K tomu vzduší, já už jsem k tomu říkala v té první části, tam to chce samozřejmě daleko více věcí, podpoříme elektromobilitu, už jsem mluvila ekologizaci toho průmyslu, energetiky, dopravy,
Ale čím to chceme podpořit? My přímo říkáme věda, inovace. Budeme podporovat výzkum nových zdrojů energie, což je strašně důležité podle mě. To má na starosti pan místopředseda Bělobrádek. Pasivní aktivní budovy, to je další věc, o které se tady nemluvil. Takže spousta věcí, která sníží emise, sníží tedy samozřejmě spotřebu fosilních paliv a zejména změna celé infrastruktury průmyslu dopravy. Takže a vyšší kontrola a sledování, skutečně dodržování těch limitů. Pak tedy, pokud se týká toho druhého, a to druhé bylo recyklace odpadů, víte, my dobře, já bych řekla, samozřejmě můžeme si dát vyšší limity a dokonce bych řekla, že v posledním novele zákona se snížily ty limity, které jsme si stanovili pro recyklaci, jestli o tom, tady se o tom nehovořilo, takže pan ministr Brabec to velmi obhajoval, všichni to velmi se podporovali. Ale teď je další věc, že tedy co s tím recyklovaným odpadem, protože lidé se zlobí, říkám, tak my to vyrecyklujeme a pak se to stejně dostane na skládky. Podpora objevového hospodářství a dotace, které teď máme ve všech evropských tedy systémech, průmyslná dotace, podpora toho využití těch recyklovaných materiálů. To by měla být jedna ze stěžejních lodí našeho průmyslu, protože tam je díra, tam je prostor a tam se skutečně mohou ty investice uplatnit. Takže to je tedy k té recyklaci a já ještě tedy tu naturu, víte, já si prostě myslím, že ta natura nemá dostatečnou politickou podporu vedení ministerstva a těch dalších úřadů. A proto ty lidé mají také tu těžkou situaci, proto se do toho nehrnou a proto jsou tam, jak tady bylo řečeno, srdcaři. Takže chce to opravdu, aby se tomu zásadně postavili ty, kteří ty úřady řídí a kteří je opravdu vedou. Tak a ještě poprosím pana Petra Žilka za ČSSD. Děkuji za slovo. Kouzduší jsem se vyjadřoval poměrně obsáhle, takže skočím rovnou k recyklaci odpadu. Ten nedostatek spatřuju především teda nedostatku v legislativě a potažmo nedostatku peněz na budování recyklačních zařízení. Samozřejmě to vyžaduje nezbytnou reformu poplatcích odpadového hospodářství. Pokud jde o zmiňovaný návrh zákona o odpadech, který předkládal pan ministr Brabec, tak jenom krátkou zmínku, proč ten zákon neprošel podle mého názoru, protože ministerstvo životního prostředí nerespektovalo hierarchii nakládání s odpadem, když sice kladlo důraz na recyklaci, ale nikoliv na skutečnost, že neprodukovaný odpad je ten hlubší odpad, tedy žádný odpad, a nepodpořilo ten návrh, který vedl k řekněme, poplatkovému zvýhodnění tam, kde se produkuje maximálně 150 kg na osobu, což považujeme za velký problém. Jinak pokud jde o ty závazné cíle, obávám se, že budeme mít v souvislosti s oběhovým balíčkem velké problémy, protože ten mluví o 65%, jestli se nepletu, takže nás čeká opravdu velké příští volební období, protože to už opravdu není o tom jenom mluvit. Pokud je o Naturu 2000, já bych asi zřejmě ten hlavní problém viděl, alespoň pokud jde o tu kritiku ze strany Evropské unie, protože to se týká především vyhlášení natury v oblasti Labe především. A tam jde o známé vizi na Labe, problematiku Modrářské a tak dále, dostáváme se přesně tam, kam jsme nechtěli být. Máme tady protichůdné zájmy, a abychom vyřešili například toho Modrářské, musíme vyřešit se kompenzační opatření, protože my, že Modrářské nemůžeme tak přinést. A stáváme se prostě obětí toho, že některé projekty realizovat nejde, jako projekt dol a podobně. A na to musí naše společnost zvyknout, že prostě některé projekty na některé musíme zapomínat. Abychom mohli naplnit třeba své závazky či evropské možnosti. To je konec. Dobře, děkuju. Tak, druhá otázka, kterou se pokusím opět zestručnit. Už jsme tady o tom mluvili, mluvil o tom Dan Vondroš, mluvil o tom pan Petr Žilek, ten se tím trošku tak chlubil, že vlastně díky jeho straně se to podařilo schválit, a to je strategický rámec České republiky 2030.
asi to všichni víte líp než já, jo, takový rámcový dokument, který by měl být nadsazen všem snahám a měl by pomáhat udržovat udržitelný rozvoj a život a měl by být závazný pro všechny další vlády, bez ohledu na to, kdo zrovna bude u politické moci. Otázka zní, jakým způsobem hodlá vaše strana postupovat k úspěšnému naplnění tohoto strategického dokumentu? Vidí vaše strana šanci, že se nebude jednat jen o proklamaci, abych zase proházel tu pořad, jak jste si přáli, a vzhledem k tomu, že pan Hudlík bude muset utíct, tak vás, pane Hudlík, poprosím jako prvního o slovo, o odpověď. Já budu velmi stručný, my to v programu vůbec nemáte. Vy to v programu vůbec nemáte? Tak pojďme na Piráty, na paní Danu Balcarovou. Máme, ale máme k tomu stanovisko. Takže řeknu. Piráti strategický rámec 2030 velmi vítají a jsme pokládáme zde velmi kvalitní materiál koncepční, který má dobré cíle, je podle nás dobře nastaven, má i nějaké smysluplné vize. Ale kde my vidíme problém jako u plno politik, koncepcí a strategií, je to, jak bude prosazován. A já třeba jsem zastupitelka na Praze 9 a vidím, že i když třeba Praha, Velká Praha, přijmula nějakou koncepci, třeba také třeba pro adaptační změnu nebo různé věci, tak nikdy se to tak do toho nejnižšího stupně řízení státu vůbec nedostane. Takže tady u tohohle my bychom chtěli dbát na to, aby všechny zákony, které se budou přijímat nebo novelizovat, aby vlastně byly tomuto dokumentu podřízené, této strategii, aby ta implementace byla tvrdě závazná, aby prostě se čím jdou dole, aby se vlastně tyto principy, které jsou ukotveny v tom strategickém rámci, rozlišovaly. A v tom vidíme největší problém a budeme se snažit, aby opravdu došlo k té konkrétní realizaci. Děkuji. Poprosím pana Farského za stán. Jak jsem zmínil, u programu našeho se v kapitolách z velké části překrýváme, ale co mě přijde jako velká slabina tohoto strategického rámce je rozsah. Já chápu, že tam byla snaha do statuta všechno, ale jestliže v roce 2004 to byl nějak 60 stránkový dokument, následně jsme se dostali přes 100 strán, zde jsme na 400 stránkách, tak já se obávám, že už to je v takovém rozsahu, že už to sráží hodnotu, protože na to napasovat jakoukoliv další dokument je tak složitý, že se obávám, že to může dostat na vedlejší koli. To je moje obava, která vychází z praxe u těchto materiálů, pokud nejsou zpracovány dostatečně úderným, stručným, jasným, hodnotitelným způsobem, tak objem to nenahradí. Děkuji, poprosím pana Jakuba Hrušku za TOP 09. Ta strategie, když si rozkliknete takhle ty goals na tom webu, tak ty čtyři, které se týkají životního prostředí, tak oni jsou jako vlastně to shrnutí velmi stručný, jo. A určitě jako jde správným směrem a my všecko, co v těch čtyřech goals je, té strategie 2030 máme v tom memorandu, jo. Je to taková jako trochu obezlička, že to takhle říkám, ale je to tak. Oni jsou, to jsou strategické cíle, kam se má směřovat, jo. Co se jako má změnit oproti dnešku, jako jo. A to samozřejmě s tím nelze než nesouhlasit, všechno, co je tam napsané, je absolutně pravda. Jenom samozřejmě to má bohužel to ale, jako mají všechny schválené politiky, které nejsou promítnuty do zákonu, že jako, jestli se to dodrží nebo nedodrží, bohužel závisí pouze na dobré vůli těch, kdo se budou snažit to prosazovat. To bych řekl, že bohužel slabě na těchto těch materiálů, ale jinak všechno, co tam je napsané, dobře, rozumně a náš program se počítá. Pan Petr Kutělek za stranu Zelených. Tak, děkuji. Strana Zelených je taky rád, že tento dokument vznikl, ale jsme teda poněkud kritičtí k tomu procesu, jaký vznikal, jednak k tomu výsledku. Tam je asi klíčové říct, že ten proces z našeho pohledu byl úplně transparentní, tak jak ten dokument vznikal. A výsledkem je dokument, který, jak už tady znělo, jako nabopnal, sice co se týče rozsahu. Zároveň tam některé podstatné věci z toho vypadly. Co se nám tam líbí, je to, že těch principů udržitelného rozvoje tam jako mezi těmi třemi strategiemi zatím došlo k takové cenovské redukci,
těch principů přes z 31 je jednoho principu přes 8 na 6. A ty klíčové oblasti, které se přímo týkají životního prostředí, tak vlastně jsou v tomto dokumentu zatím nejméně vlastně reprezentovány. To znamená, to, co bychom považovali teďka za klíčové, je to, že vzniká k tomuto dokumentu implementační dokument, který podle našeho názoru by měl probíhat ten proces aspoň tohoto implementačního dokumentu transparentněji. To znamená, to, co dosud vzniklo, tak si myslíme, že nová vláda by měla začít ten proces implementační znova. Vedle toho ještě do toho samotného strategického dokumentu by měl být dopracována jakýsi řekněme protokol, který se týká přímo těch environmentálních cílů udržitelného rozvoje. To jsou řekněme ty klíčové nástroje. Vedle toho ještě vidíme riziko v tom, že ta implementace tohoto dokumentu reálná je uvádění v život, tak jako vždycky závisí z velké části na vůli úředníků a na vůli politiků. V tomto směru samozřejmě strana zelených by prosazovala, aby pokud bychom byli účastní příští vlády, aby se závazek tento dokument naplňovat, aby se to stalo součástí programu prohlášení vlády. To je řekněme na té politické rovině. A na té úřednické rovině myslím si, že bylo dobré vytvořit vlastně pracovní skupinu nějakých seniorních zástupců veřejné správy, kteří se podíleli na té formulaci tohoto těch předchozích strategických rámců, tak aby vlastně vznikla i v rámci té veřejné správy vůle a schopnost ten dokument naplňovat. Děkuju. Poprosím, abychom teď začali od pana Petra Petržílka na druhé straně. Děkuji všem, kdo podporují tento rámec, protože mám skutečně za to, že to je fungující práce. Já jsem totiž byl i u přípravy strategie, která byla v účinnosti v roce 2010. A můžu porovnávat ten styl těch dokumentů. V roce 2010 jsme jeli prakticky dělali na ministerstvu Jirka Kuta, další můžou potvrdit na koleně, tak tady to je dokument, který má obrovskou analytickou část, který má už nějaký možný syntetický metody, kterými jsme se snažili rozpět k tomu, co je nakonec uvedeno. A když si vezmete tu část s těmi úkoly, tu změrnou část, tak to opravdu není žádný rozsáhlý dokument, je to dokument celku jasný a stížný. Samozřejmě to, co jsem říkal na začátku, problém v implementaci je přijetí plánu nebo do implementačního plánu. Pokud má ambici ta vláda ho ještě přijmout, bude ho určitě ještě dělávat příští vláda, ale aspoň můžeme srovnávat. To si myslím, že je důležité. A pokud jde o můj názor, nejdůležitější by bylo stejně jako politika územního rozvoje je dneska ex lege závazná, kdyby ta strategie udržitelného rozvoje byla ex lege závazná. Tak, já vám děkuji za zodpovězení druhé otázky. Ježišmarja, dámy a pánové, zapomněl jsem toho. Já se omlouvám. Tak to stanovisko naše představitelé ve vládě úplně schválili, takže ho samozřejmě úplně podporujeme. Já jsem kontrolovala program a strategii a zjistila jsem, byla jsem milé překvapená, kolik věcí vlastně z té strategie v programu máme, což je jakási záruka. Samozřejmě, co můžu tady slíbit, já nemůžu předpokládat, jaká bude příští vláda, víme, že všechno je možné, já můžu za sebe a za senát říct, u každého zákona to budu hlídat. Tak, to byla vydávána, na kterou jsem zapomněl, paní Jutka Světlová, teď paní Marie Jenčíková. Tak já už jenom velice stručně na závěr, jak už bylo řečeno, já myslím, že tomu rámci se toho obsahově asi nedá moc vytknout, samozřejmě ve volebním programu celou řadu těch bodů také pojímáme, každopádně trošku tam vidím takovou tu nejasnost těch aplikačních nástrojů a to mi trošku vadí, protože papír snese všechno, ty cíle jsou opravdu super, ale myslím si jistá, že kdybychom se od ministerstva dočkali i těch aplikačních nástrojů, že bychom se s nimi takhle naříč shodli. Děkuju. Dostávám se k otázce. Škoda, že pan Humplík musel odejít, protože to by byla docela právě zajímavá. A jsou to projevy klimatických změn v České republice.
My je považujeme za neoddiskutovatelné. Otázka zní, která opatření na zmírnění těchto změn a na obranu proti nim chce vaše strana prosazovat prioritně. A já začnu u pana Hrušky z TOP 09. Když jsme byli losovány jako první tentokrát. Tam jsou dvě úrovně té věci. Jedna je adaptační, to znamená, že musíme adaptovat českou krajinu na to, že klimatická změna tady je. Víme dobře, jak se to manifestuje. Je to samozřejmě zvyšování teplot, snižování srážek, extremizace počasí. Znamená to změnu struktury krajiny, znamená to změnu struktury zemědělství, znamená to změnu struktury lesnictví, znamená to změnu struktury vůbec zacházení s vodou. Je to velmi komplexní záležitost, je to shrnuto nakonec v Národním adaptačním programu na klimatickou změnu, tam je to všechno napsáno. Je jenom o to, aby se to udělalo. Ta druhá, daleko vzdálenější rovina je ta, o které jsme tady už taky mluvili, to je karbonizace ekonomiky, to znamená přestat vypouštět skleníkové plyny do vzduší. Tam v rámci České republiky jsme tady o tom mluvili, je to ta jasná cesta teda uzavírání uhelných elektráren, větší podpora obnovitelným zdrojům a vůbec podpora nových technologií ve skladování a výrobě energie, samozřejmě úsporám. Já myslím, že konkrétně to asi na této debatě jako rozmazávat nemůžeme. Tak poprosím pana Petra Kutilka za stranu zelených. Tak, děkuji, já to vezmu. Jsem celkem stručně a řekl jsem, že jsem tam nastínil na základní legislativní rámec, který by měl snížit, který by měl snížit to ty emise uhlíkových skleníkových plynů. To znamená jednak antifosilní zákon, který by zavázal tomu, že se v celé ekonomice snižovalo každý rok to množství emisí. Jednak ekologická nová reforma, která by měla přímo cílit na emise skleníkových plynů. To je ten základní návrh, řekněme, na jehož úrovni bychom chtěli, aby se snižovalo to množství emisí. Pak se skutečně musíme zabývat už i těmi adaptačními a motivačními opatřeními, jak už tady zaznělo. My podporujeme zejména opatření, které se týkají zadržování vody v krajině. Potýkáme se suchem, jak už to zaznělo, zelení propagují dlouhodobě a propagovali bychom jako vládní strana opatření, která by přesměrovala ty investice do těch velkých, těžkých betonových vodních nádrží směrem do opatření v blízké přírodě, to znamená mokřady a podobné přírodovýzké řešení v krajině. Děkuju. Poprosím pana Farského za stan. Děkuji za slovo. Co tady zaznělo, tak se vším souhlasím. Já bych doplnil, ať to konkretizuji jednu věc, myslím, co jde rychle udělat, je, že dotace do zemědělství by měly být limitovány výměrou, měly by se snižovat zásadním způsobem degresivně s narůstající výměrou těch ploch a samotných zemědělských družstev, protože se pak dostaneme do situace, kdy budou rodinné farmy, kdy budou hospodařit, doufejme, spíše na vlastní než na pronajatý majetku a kdy budou motivováni k tomu, aby i finančně, tím pádem zkuste dotace k tomu, aby nescelovali lány, ale naopak je rozdělovali, tak si myslím, že to je cesta, která vede právě na první toho, že se udrží voda v krajině, že se kvalitní půda a jak to bude mít samozřejmě na klimatické změny. Ale jinak souhlasím se vším, co tady zaznělo, ale přijde škoda to tady zopakovat. Nicméně, já jsem říct, že vaše strana má podobný názor. Já spíš toho mám radost, že ty řešení tady evidentně, teda aspoň tak, jak jsme se sešli, tak jim je nasměrováno a snad tak po volbách se budou realizovat, ale bohužel to jsou věci,
tady, jak jsem dělal Hospodářské noviny, kdy se tady 4 roky mluví o tom, jak je potřeba podpořit spíše malé zemědělce, a ono to se vůbec neděje. To se vůbec neděje, normálně to zaznívá, ale reálně na ten 100 000 hektarů, které to je takřka stejnou částku jako na ten 10. A to je přeci hrozná chyba, protože má to úplně jiné jednotkové náklady a zároveň na ty velké lány se používají ty brutální 600 koňový traktory, který tak likvidují půdu, že se z toho bude zpamatovat, tak bude jistě zpamatovat ještě 10 let. Tak poprosím paní Balcarovou, aby připomněl otázku klimatické změny, jak s nimi bojovat. Vlastně všichni se tady zmínili, že vlastně bojovat teda pouze snížení spalování fosilních paliv, takže vlastně názor souhlasit. A co se týká adaptačních věcí, tak protože už se tady zmínila půda, tak já bych se třeba dotkla lesů. Já si myslím, že lesy jsou, vlastně můžou fungovat jako polštář proti klimatickým změnám, proti prostě prudkým dešťům i proti letním suchům. Takže myslet na nějakým způsobem adaptování lesa tak, aby byly schopní pro nás fungovat jako nějaká bariéra. V současné chvíli by Česká republika má docela slušné zastoupení lesů, co se týká procenta zalesnění, ale co se týká skladby, já si to nebudu říkat žádné novinky, protože všichni víte, ty svrchové porosty prostě nefungují dobře ani co se týká zasakování vody, ani co se týká potom jakoby vodní rezervy v případě sucha. Takže my bychom se chtěli soustředit vlastně na zkvalitnění toho hospodaření v lesích, aby lesy dostaly certifikace, hospodařilo se v nich šetrně a udržitelně. Děkuju. Tak, děkuju paní Balcarové. Pana Hudlíka musíme přeskočit. Poprosím paní Marii Věnčíkovou za KSČM. Tak já musím pozitivně zhodnotit, jak se tady teďka všichni notujeme, je to úplně super, já doufám, že nám to vydrží i po těch volbách. A ať teda neopakuju to, co tady už zaznělo, tak možná zmínit něco a spíš dotáhnout tu myšlenku kolegy Farského. Já bych byla strašně ráda, kdyby jsme dotáhli to naše takovéto začarované kolečko s absorpční schopností půdy. U nás se strašně potlačila živočišná výroba, tím nemáme organickou hmotu do půdy, tím pádem půda prostě ztrácí svou absorpční schopnost. Je to takovéto kolečko opravdu začarované, z kterého nevíme jak ven, pan ministr. Říkal to kolega Farský, tady 4 roky zase mluví o tom, jak podporuje drobné zemědělce, ale jako já, nikde po napříč republikou to nevidíte, protože všude máme obrovské lány té žluté řepky. Takže to asi jenom tak doplnění ještě za mě, protože jinak musím říct, že opravdu souhlasím si vším, co tady řekli kolegové. Děkuju a poprosím paní Jitku Snetlovu za KDU ČSL. Tak já musím říct, že tady bylo skutečně řečeno mnohé z toho, co s čím se nejen souhlasit, ale co se samozřejmě podpořit, ale vytrápí to, protože vlastně poslanecká sněmovna pořád neschválila tu Pařížskou úmluvu. Takže jsme snad poslední, já nevím, v rámci to sněmovny určitě. A to je teda opravdu ostudné. Tak to jenom chci říct, že Senát ji schválil, byla jsem zpravodaje a všichni tady nakonec uznali, že ano. Takže opravdu první věc je tedy přihlásit se a začít tedy účastnit se na tom společném řešení. Ono to nejsou jenom ty fosilní paliva, ono jsou to samozřejmě na další plyny, které nám způsobují problémy. Já jsem v té své úvodní řeči hovořila o tom, že my považujeme klimatické změny za nejvážnější problém, který je bezpečnostní na všech úrovních. Jenom poprosím, tamhle ekologické křídlo by se nám tam nebavilo, protože já neslyším paní Snetlovou. Budete mít svůj čas o tom. Určitě. Já jenom velice krátce. Na globální úrovni bychom měli zapůsobit, to znamená pomoci těm rozvojovým zemím, doma bychom měli zapůsobit, inovace, to, co, o čem jsem hovořila, v celém systému, změna struktury našeho průmyslu, o tom se hovoří už od roku 90. Že by se měla změnit, že bychom neměli být tím výrobcem těžký průmysl a takové věci, kdy máme potenciálně na to, abychom jako malá země se orientovali zcela jiným směrem. Je to otázka, která souvisí se všemi těmi emisemi, které působí, jak jsem říkala, ve všech těch odvětvích. Ale potom řeknu ještě další věc, adaptační opatření. Ano, jistě, já tady mám dokonce ta čísla na tu další otázku, kolik se dalo do mokřadu, do revitalizace a podobně.
pan ministr Jurečka tady má také v našem programu, že právě chce změnit ten dotační systém pro ty malé plochy, chce zvýhodnit malé plochy. Takže to je to, o čem se tady samozřejmě hovoří a co mohu potvrdit, ale prosím. Pařížskou úmluvu bychom mohli schválit ve sněmovně, že? Tak děkuji a poprosím pana Petr Žilka. Já už vlastně nemám co dodat, ale nicméně strategie adaptace obsahuje těch 300 opatření, takže všechno určitě vyjmenováno nebylo, akorát asi už musím do hlubší roveny, tak pokud jde o to udržení vody v krajině, tak já třeba si myslím, že drtivá většina prostředků musí jít do těch přírody blízkých opatření, ne do budování, vyvítáno na to a tak dále. A rozumíte, čím budeme hlouče a hlouč, tak se říká, najdeme rozdíly mezi námi, ale teď na této úrovni, na úrovni této roviny, si myslím, že máme tady vlastně už teďka 100% skoro, takže je to úžasný. Pokud je o ten zdravotní stav lesu, tak znovu potrhuju ten systém. Tak a paní Světlová, vy jste mě trošku zaskočila, protože já mám teda ještě napsanou jednu otázku, ale se spíš týká účasti veřejnosti na schvalovacích procesech, kde, jak se zdá všichni asi, co jsme tady považujeme za velice důležitý prvek demokratické společnosti, zmiňuje se dokonce v Aarhuské úmluvě. A otázka teď zní, jakým způsobem se vaše strana staví k účasti veřejnosti v rozhodovacích procesech při přípravě strategických dokumentů. Podpoří vaše strana vrácení občanského práva připomínkovat stavby ve svém okolí? Začneme od pana Petr Žilka. Účast veřejnosti ve všech povolovacích procesech, účast veřejnosti na přípravě strategií, kdo tady má spadně, že právě my jsme tyto prvky implementovali do těch zákonů, v tom případě jsme vždycky podporovali jejich ponechání v zákonech, takže v tomto smyslu se můžete na sociální organizaci spolehnout, že to, co se stalo, je neuvěřitelná záležitost, která není otázka vládní politiky, to je otázka toho, co se odehrálo v parlamentu, je to opravdu skutečná a náprava je nezbytně nutná. Já kvituju to, že to bude vyšší ústavní soud, ale ten návrat musí být jasně politicky ukladován. Paní Sejtová. Ano, děkuji. Tak já musím říct, že vlastně všechny kroky, které jsem činila, které podpořil Kluka, nevyšel jsem jak na sněmovně, tak v Senátu, byly ve prospěch toho, aby účast veřejnosti byla jednoznačně zachována. Ať už to bylo hlasování toho prvního návrhu, který šel ze sněmovny těch pozměňovacích návrhů, když to přišlo do Senátu, tak jsme zase bojovali. A víte, že jsme vraceli zpátky a bohužel teda přestože byl to opravdu jediný klub KDU-ČSL, který plně podpořil tu vrácenou verzi staveného zákona. No, co k tomu říct? Já si osobně myslím, že účast veřejnosti je jedním z těch principů, který vlastně dává legitimitu těm rozhodnutím těch státních úřadů. Dává tím legitimitu tím, že zvyšuje důvěru v tom rozhodnutí. A jestliže se argumentuje tím, že ty podnikatelé to nechtějí, tak jako je to velká chyba, protože naopak právě těmi zkušenostmi lidí, které lidi mají z té praxe, z toho svého života, mohou přispět k tomu, že se předejde budoucím problémům. Já jsem zase působila jako bioložka v praxi a když jsem dělala nějaké průzkumy, tak prvně jsem se bavila s těma místními lidmi, kteří mi řekli daleko víc, než bůhví jaké vědecké podklady, které byly napsané teoreticky. Já si prostě myslím, že pro to, aby to rozhodování mělo tu důvěru a aby bylo skutečně dobrým rozhodování ve prospěch těch lidí, tak ta účast veřejnosti je nezbytným principem. A nakonec je to i součástí strategie 2030. Takže tak. Děkuji. Jaký je názor KSČM? KSČM nám řekne paní Marie Pěnčíková. Tak já teď
teďka musím být trošku sebekritická k vlastním řadám, protože musím přiznat, že v rámci našeho poslaneckého klubu jsme se zaprvé nebyli schopni shodnout vůbec, jak přistoupit k účasti občanské veřejnosti. A vedli jsme o tom opravdu dlouhý diskuze. Si myslím, že účast občanské veřejnosti na těchto řízení není možno vyškrtnout a omezit přes nějakou míru. Každopádně budu ráda, když se k tomu vrátíme, ta diskuze se nastolí, protože zase na druhou stranu uznávám argumenty kolegů, kteří se obávali opravdu dlouhých problémů při stavebních řízení a podobně, a přece jenom toho opakujícího se vlivu té veřejnosti v těch jednotlivých fázích. Takže pro vás asi teďka trošku nelibě musím uznat, že my jsme nebyli pro tu absolutní možnost vstupu veřejnosti do tohoto řízení, ale rozhodně to považujeme za tak zásadní otázku, o které by se mělo dál diskutovat, tak aby to bylo v rámci toho řízení na nějaké únosné míře. Tak jaký je názor Pirátů, nám řekne paní Dana Balcarová. To neslyšíte, teďka ano. Já když řeknu svůj osobní názor, jako kromě toho, že jsem lokální političkou, tak jsem taky i aktivistkou a jsem v občanském spolku, kde 10 let pracuji a účastnila jsem se mnoha desítek územních a stavebních řízení a povolování kácení dřevin, takže myslím, že se vůbec nedovedu představit, jak by to na Praze dopadlo, kdybychom tu možnost neměli. Opravdu jako z hlediska aktivisty je to úplně jako zásadní věc. A co se týká teda přijetí toho zákona, ještě bych ráda jenom zhodnotila, že práce Ministerstva pro místní rozvoj, které si ani nenechalo zpracovat analýzu toho, co vlastně způsobuje ty problémy ve správních řízeních, stavebních a územních, je úplně prostě diletantská záležitost, že k tomu nebyla žádná analýza, protože určitě to nejsou spolky, které jsou hlavní příčinou prodlužování těch řízení, a to ani u liniových staveb. A co se týká Pirátů, tak Piráti chrání svobodu, to je asi známé, jsou pro přístup občanů k informacím a také pro jejich účast na řízení na různých stupních. A my jsme teda k té snaze přijetí té novely, tak jsme vydávali tiskové zprávy, abych to doložila, že opravdu ten náš zájem je opravdový. První jsme vydávali předtím, než to schvalovala poslanecká sněmovna, říkáme Piráti k novele stavebního zákona, poslanecká tvořivost povolování staveb neurychlí, pak jsme vydali další tiskovku, než ji přijal Senát. A v tuto chvíli, myslím, že to bylo zrovna dneska, jsme vydali tiskové prohlášení, kde se připojujeme iniciativně 17 senátorů, které podali ústavní stížnost, myslím, že to bylo minulé úterý, k novele právě stavebního zákona. Je tam 17 senátorů a jsou mezi něma teda 4 senátoři, kteří byli zvoleni v podporu Pirátů. Děkuji, pane Farský. Jak na to koukají starostové a nezávislí? V tom případě, v tomto hlasování, já jsem se rozešel s klubovým názorem, jak jsem hlasoval proti omezení podpory, proti omezení účasti veřejnosti, a pro mě z jednoho zásadního důvodu. Já před lety jsem to už zastupuji úplně, tak tam je to takové blížší na právě, jsem měl tam to tématu blízko a mě jako v 99% tam případu, ale to stanovisko nebo analýza MMR tam chybí. To nebyla chyba neziskovek, že se tázali, ale to byl problém úředníků, že dělali chyby. A my místo, aby jsme řešili ten problém, jako kde vzniknul, a v tom, že jako úředníci jako fakt to spletli, přeskočili, vynechali, tak my zrušíme, zastaneme a budeme se tvářit, že je to v pořádku. Protože jsme to začali, jako tenhle způsob vynětí veřejnosti ten problém vůbec nevyřeší, jenom na něj není vidět. A to jde úplně proti mému celoživotnímu programu, který transparentnost je a zákon o registru smluv o maximální zveřejňování a zatahování veřejnosti do procesu. Právě proto, že oni tu kvalitu z mého pohledu zvyšují, ne že snižují. Takže tady jsem se třeba rozešel s klubem, ale já se vždycky snažím chápat argumenty i druhé strany. A to, že zaznívalo, je to třeba už jako vyřešit a je hrozně důležitý pro ekologii, aby se postavili i vyšší trati a bez toho, aniž by se to udělalo, tak
tím sahneme. Nechci to úplně, jako, já jsem spíš konsenzuální politik, ale v tomhle tom pro mě bylo jasný, že ta účast veřejnosti není to, co zdržuje. Zdržuje to nekvalitní. A myslíte, že teda STAN podpoří to vrácení nebo nepodpoří? Ano, 100% ano. Teď mluvím jako volební lídr, mluvím jako pražský lídr, mluvím a tohle to podpoří, protože veřejnost má místo. A nakonec je to pro veřejnost, tak jako má jí doručovat z toho a říkat, že my jsme ty moudří, kteří rozhodnou nejlépe a nikdo nám do toho nemá hodně. To je vrchnostenský přístup, kde jsem, že už jsme se mohli odnaučit v celé politice. Pane Hruško? Tak já bych tady odcitoval z toho zmiňovaného dokumentu Memorandum o ochraně přírody TOP 09 a STANu. A cituji. Vrátíme místním občanům družení ve spolcích možnost připomínkovat dopady menších staveb, u kterých není vyžadováno posouzení vlivu na životní prostředí EIA, na přírodu a životní prostředí. Tato úprava se nebude týkat významných silnic či velkých průmyslových staveb, které již nyní spadají do režimu EIA. Tak je ta veřejnost vyloučena nejde. A poprosím pana Kutilka za zelené. Tak, děkuji. Začím, že tohle je pro nás zelené hodně srdcové téma. Já můžu říct, že jsem rád, že nejenom tady už deklarovat, co budeme dělat, pokud budeme příští sněmovně a příští vlády, ale můžu říct si to, že jsme skutečně byli tou stranou, která iniciovala, organizovala tu ústavní stížnost. A děkuji všem senátorům, včetně senátorce Smekové, která vedle své osobní nasazení v tom boji na výborech za to, aby ten zákon byl modifikován dobrým směrem, tak se té stížnosti připojila. A rád, že se tomu připojí Piráti, tak jak často se připojí k našim iniciativám. Jako zelení tohle téma vnímáme jako klíčové, zejména proto, že naše strana vlastně vznikla v rámci té demokratické revoluce roku 89. Myslím si, že vlastně jako málo která jiná neseme ten etos toho roku. A to, že vlastně teď tato vláda ANO, ČSSD a KDU se rozhodla s podporou ANO i větší částí klubu TOP STAN, pokud správně rozumím, se rozhodla omezit občanská práva, to znamená jako skandální a proto jsme iniciovali tu ústavní stížnost a proto budeme i případně legislativním způsobem bojovat za to, aby se tam ta práva vrátila. Já, když jsem sledoval to jednání v tom Senátu zejména, tak tuším, že tam zmiňovali ty proponenti těchto změn, to omezení té participace veřejnosti, to, že se nejedná ještě o porušení Aarhuské smlouvy, což je asi pravda, ale my jako zelení si myslíme, že vždycky je potřeba jít nad ten rámec těch minimálních smluvních závazků. A může třeba deklarovat jako zastupitel na Praze 4 největší městské části, vlastně město 4000 na městě, že jsme tam po velkých bojích vybojovali to, aby třeba všechny komise a výbory byly otevřené veřejnosti a třeba v oblasti územního rozvoje, kde Praha 4 patří těm velmi jaksi developersky vytěžovaným územím, tohle byl klíčový moment a daří se nám nějakým způsobem konečně modifikovat ten rozvoj území. To znamená zelení v této věci bojujeme jak na celostátní úrovni, ačkoliv ještě nemáme zastoupení sněmovny, bojujeme na lokální úrovni, kde jsme zastoupení. Děkuju. Dámy a pánové, tak teď nám v podstatě celou hodinu zabralo představení jednotlivých stran jejich názorů. Teď máme asi tak hodinu na debatu. Otázka, jestli jste tak nadržení na ty otázky, jestli začneme rovnou, nebo jestli chcete nějakou pauzu. Je pravda, že máme jenom hodinku a pokud nejste asi těžce vyčerpaní, takže bychom rovnou začali. Jste proto, abychom začali rovnou? 5 minut pauzu? 5 minut, ale když vám nedávám,